Celé slidičky, vítám vás na tom společném kanále. Nazdar. Mě už znáte. Jenom bychom vám chtěli říct, že máme nového kameramana. Teď vám budu ukážet, ale nikdy příště možná. Ukaž prst. Ještě. Tak jsem na to. Takže jenom bychom vám chtěli říct, že teď se to smavil. Kurva. Ještě neším. Ne. Že budeme teďka točit spolu hry, vlogy a takový ty... Ale ne, tak co asi tak chceme hlavního dělat, je nějaká série z Minecraftu, čo? Já ne. Tak jako, já myslím, že jo. Ne, tak já nevím, určitě budeme nějakou sérii z Minecraftu mít, ale i další hry. Bude vlastně každý máme svůj kanál a teď bude jeden společný, kde bude mova dva. No nic. Určitě chceme udělat nějaký challenge, ne? To je. Třeba teď uděláme challenge. Ne, to mám. Teď mi to napadlo. Kdo dřív sežere teď ten pátek? Tenhle ten pátek musíme si dělat. Je jednou tak dlouho, ale prostě ho sežere. Budeme závodit. Takže To sežeru. tady ten pátek banánu. Jo. Sežere pátek. 3, 2, 1. Hej kámo, to jsou jak ty chili papričky, akorát že bez spálení. Policajt. Potom musím dokázat posud. Vyhrál jsem to první. No, já jsem takový neřekl. Ty jo, to bylo nutný. Takže budeme řešit k tomuhle dílu a budeme se těšit u dalšího. Já tady nejsem. Takže se vás Zdarli. můžete.